Dimondi, Got Music po 15 týdnech o 8 míst dolů a na místě 22. o 9 míst dolů po celkem 16 týdnech, takže ještě díl hit parádě DJ Energy a Peace to the World. Ovšem, zastavíme se na 21. To je sice taky pád o 9 míst dolů, ale hlavně jedna věc, která mi dneska v servisu skutečně uvedla do rozpaků, protože jsem žil asi tak půl, možná i 3/4 roku v omylu. Když byli kdysi, jsem si na to vzpomněl, jako by to bylo dneska, na Club Rotation s Daisy D, tak tam byly nějaký dvě tanečnice a ona je prezentovala, jako by to byly členky kapely a ještě navíc tam jako vtipkovali, jako že jsou disc jockeyky, jo. A navíc tenkrát to byla naprosto zavedená věc, že Jan van Dahl jsou teda 3 disc jockeyky a skutečně to jako lidi normálně psali a jako vědělo se o tom všeobecně. No a vydal on to je nesmysl. Takže já děkuju Romanovi, který mi dal přímo stránku, kde jsem si to mohl zkontrolovat a skutečně Jan van Dahl je Enemy Koenen, což je ta jejich zpěvačka. A druhá věc, že jsou to ty další dva, ale ne dámy, ale pánové, Chris a Erik, jinak producenti taky, takže ty, co jsou tam vlastně nejdůležitější, ona je tam za obličej, ale taky bacha za hlas, který stojí za to. Tohle to je 21. pro tenhle týden, Jan van Dahl a Reason, a já pevně doufám, že už si to zase někdo nerozmyslí a nebude třeba příště prezentovat Jan van Dahl jako čtveřici, nebo jako jsem to svýho času slyšel na MTV Dance Chart od té moderátorky veselý takový tý afroameričanky, co to občas uvádí, že to je disc jockey. 21. pro tenhle týden o 9 míst dolů, Jan van Dahl a Reason. Where is the
Jan Pandál a Gimme a Reason na 21. místě, takže budeme poprvé účtovat za životem, jak to tedy dopadlo ve 411. zlatě mezi 30. a 20. místem. Na 30. pořád ještě Drunken Monkey po 14 týdnech o jedno místo dolů i 29. Mandy a Randy a Mandy, na 28. Nova Space Guardian Angel, místo 27. pro Four Strings Dive In, 26. kapela You Got to Know 2002 remix Beam vs. Cyrus, na 25. o 3 místa nahoru Nelly a Kelly Dilemma remix Jason Nevins, na místě 24. novinka od Noemi When Angels Kiss, na 23. Dimondi a Got Music, 22. DJ Energy Peace a 21. Jan Pandál a Reason. Jsme v top 20. We wanna party tonight. We wanna do it with you forever.
tonight. We wanna do it with you forever. Let's go, my friend. Come on, clap your hands together. Hezky se nám slezla Itálie, ve 411. zlatácích na 20. místě zpátky o jedno místo popolezl Gigi D'Agostino s Agostinem Karolem, čili projekt Ago a červený bodky Put on your red shoes, a hned na 19. místě další Italové pro změnu taky o jedno místo nahoru, Sound Lovers, producent DJ Molela a We Wanna Party, my chceme Mejdan po 7 týdnech 19. Před námi je numero 18, ale já mám ještě před sebou takové všeliké chobotnatosti, které jste mi poslali. Některý fóry teda nevím, zatím jsem je teda někam zaštrachal, vím, že byly hodně dobrý, ale tenhle mi jaký hluboce dojal, jak takovej už jako prostě jetej pán, no řekněme starší gentleman, to je mnohem hezčí, opouští hotel a v recepci tak se jako nachýlí na ten pult a povídá tý paní recepční nebo slečně recepční: poslal jsem vám postel. Ta recepční je z toho taková jako zmatená, ale tak je zvyklá na různý rozmary těch hostů, že jo, tak odpovídá, ale to nebylo zapotřebí nám něco posílat, náš hotel má postelí dost, ale stejně vám děkujeme, pane. A on povídá, prosím. Tak ten mi hodně dojal. Trvalo mi dlouho, než jsem ho pochopil. A pak jsou tady taky takové věci od Santa Clause, rozhovory se Santou. Já mám takový pocit, že někteří už tady byli v loni, ale blíží se čas Vánoc. Dojemný čas určitě. Budou zase televizní estrády a tak, a budete všichni pod stromečkem se dívat na ty šílený programy a podobně. Mám tady zase takové ty dopisy, jak chodí Ježíškovi, ale jsou americky napsaný, takže to není Ježíšek, ale Santa. Milý Santo, celý rok jsem byla hodná a jediná věc, o kterou tě prosím, je mír a láska pro všechny lidi na zemi. S láskou, Sára. Odpověď od Santy. Milá Sáro, tvoji rodiče hulili trávu, když tě měli, co? Santa. Nebo je tady. Milý Santo, co děláš těch zbylých 364 dní Vánic? Vyrábíš... 364 dní Vánic, no nevím. Vyrábíš dárky, tvůj kamarád Tomas. To je vlastně pravda. Tam, kde by měl teoreticky bydlet Santa Claus, tak by měly být Vánice. No a on na to odpovídá, tedy Santa: milý Tomasi, všechny hračky se vyrábí v Číně. Mám vilu v Las Vegas, kde skoro všechen svůj čas trávím natáčením nízkorozpočtových pornofilmů, odreagovávám se ožíráním do němoty a plácám po zadku servírky a přitom utrácím spoustu peněz u stolu s kartama. Hele, chtěl jsi to vědět, Santa. A nebo je tady ještě jedna taková sugestivní otázka. Nejmilejší Santo, nemáme v našem domečku komín. Jak se k nám tedy dostaneš? Marky, je tady podpis. Odpověď od Santy. Tak předně, Marku, přestaň si říkat Marky, seš trapnej, proto se ti pořád ve škole smějou. Za druhé, vy nebydlíte v domečku, bydlíte v laciném komplexu malých bytů pro chudé. Za třetí, dostanu se k vám stejně jako ty tlamajzny zlodějský předevčírem, čili oknem. Hezký sny, Santa. Děkuju za všechny tyhle příspěvky, já se ještě pokusím vyšťourat nějaký další fóry. Mimochodem furt něco chodí, děkuju. A pokračujeme dál, jsme u té slíbené osmnáctky a tam je věc, která si minule povyskočila hodně nahoru a v tomhle kole o 4 místa zase spadla dolů. Entrance už dlouho neměli nic novýho, o tenhle ten radiomix se postarali Voodoo & Serrano a jmenuje se to celé Forever. Entrance numero 18 o 4 dolů. Luboš Novák. Muž, který vás obklopí.
Friends a Forever. A teď už nás čeká petelica týdne, protože o 9 míst nahoru šla jenom jedna věc. Jmenuje se Boys of Summer a je to zatím poslední DJ Sammy. 17. Někoho celkem překvápko, pro mě rozhodně, jo? Bomba kola, o 9 míst nahoru DJ Sammy a Boys of Summer. Hned o místo výš na 16 nás čeká novinka číslo 2 z těch 3, které se nakonec dostaly do top 30 ve 411. zlaťácích. Z 0 na 16 proplul jeden klubový mák, který nedávno hodně vysoko na hitparádách bodoval se svým singlem Speed Up. Tohle to je jeho další petelice, která si taky velice dobře vede, zatím jenom na tanečních hitparádách, ale Maxi CDčko, mám takový dojem, když ne příští, určitě přes příští týden už vychází. André Vizior a remake slavné písně od Jezu z poloviny 80. let, možná to bylo ještě malinko dřív. André Vizior, Don't Go, z 0 na 16. místo. It's new. Now I'm hooked on you. I need some time to get it right. You're nothing.
Skvělé ceny. www.checkcomputer.cz Check Computer. Maximum informací o hardwareu.
Jsme zhruba v půlce zlaťáku. Před chvílí dohráli Andoval Two Months a v o dvě místa nahoru po 6 týdnech. Andráši pořád ve formě, já nevím, jak to dělají, ale jsou furt. A předtím na 16. místě André Vizior Don't Go, novinka, jedna ze tří, a to znamená, že nás ještě jedna čeká. Druhá novinka, z 0 na 16. André Vizior a Don't Go. To znamená, že jsme u 14. místa, který dneska vynecháme stejně jako 13. a to z prostého důvodu, že na těchto místech jsou věci, které už jsou hrozně moc dlouho v parádě a navíc v tomhle kole šly dolů. Takže na 14. místě po 14 týdnech o celkem 3 čísla dolů Paul Oakenfold a Southern Sun a na 13. místě po 23 týdnech o 3 čísla dolů Trends All Stars a Go. Už podle toho, co se děje teď, je naprosto jasný, že jste trošku uklízeli v první desítce. Vypadli z ní totiž i Dance United, což je charitativní povodňový projekt nejenom německých dancíků, všelijakých, protože tam jsou třeba i Zafreduo z Dánska, Silver z Belgie a spousta dalších lidiček. Dance United minule sedmička a po 7 týdnech až na 12. Reach Out, povodňová charita pro všechny postižené. Bylo to děláno tak, že nějaké ty marky, nebo spíš teda feniky, asi pravděpodobně dneska už eura, šly z prodeje tohoto singlu rovnou na německý Červený kříž, který se zabýval pomocí právě povodňovým oblastem v Německu. Je to zvláštní, ale zúčastňovali se na tom i lidi, kteří z Německa nebyli. Dance United a Reach Out numero 12. Na trhu je mnoho počítačových firem nabízejících svoje zboží a služby. Jak vybrat tu správnou? Poradíme vám. U společnosti Czech Computer na stránce www.czechcomputer.cz najdete vše, co potřebujete. Kompletní informace o zboží, skvělé ceny, testy výrobků, vyjádření zákazníků. Adresa Praha 4, Budějovická 600/138, 5 minut od stanice Kačerov. Otevřeno každý pracovní den od 9 do 7 do večera, v pátek do 5. Das Wasser weicht langsam zurück und hinterlässt ein Chaos. Orte sind praktisch ausgelöscht, Krankheiten drohen, Menschen stehen vor dem Nichts. Es ist höchste Zeit zu helfen. Diese Katastrophe betrifft uns alle.
byli Dance United a Reach Out. Když jsem se divil, že DJ Sam je bombou kola, že šel o celých 9 míst nahoru, tak jsem se sice možná divil hezky, ale na špatném místě. Mám to pro příště, nemám si cintat kafe na hitparádu, protože totiž přece jenom jedna věc šla ještě o 3 místa s větším rozdílem nahoru. To znamená, že bomba kola není DJ Sammy, dneska koukám, mám mikulášský večer plný omylu, ale Apollo. Apollo startovali minule na 23. místě a v tomhle kole už moc nechybělo a byli v první desítce. Možná je to taky kvůli tomu, že ten název si prostě snadno zapamatujete. Minule 23. v tomhle týdnu 11. takže o 12 celých míst nahoru, to je slušný poskok. Apollo a Dance. Apollo a Dance na 11 o 12 míst nahoru. Mimochodem, tady mi někdo taky napsal, že to má fantastický videoklip. To má. Mně se tam hlavně líbí, tam je taková holčička, která má nádherný prasečí ouška takový. Moc hezké. Díval jsem se v Tákovinách, jestli to nemají, ale bohužel ne. Tak popojedeme kousek dál. Jsme první desítce skoro, takže je nejvyšší čas, abychom si zrikápli, jak to dopadlo mezi 20. a 10. místem.
20 Ego neboli Gigi D, Put on your red shoes, červený bodky, na 19. místě Soundlovers, We Wanna Party, na 18. Entrance a Forever, 17. o 9 nahoru DJ Semi a Boys of Summer, na 16. druhá novinka pro tohle kolo Andre Vizior, Don't Go, na 15. Underworld, Two Months Off, na 14. Paul Oakenfold se Southern Sun, 13. pro Trance All Stars a Go, na 12. místě Dance United, Reach Out, 11. pro Apollo, Dance, právě dohrálo a to znamená, že jdeme do první desítky. Co myslíte, jak to dopadlo? Ustojí Ferry Corsten s Go Yellow Hattrick, to znamená, bude po třetí první. Vyhrál to tentokrát roko minule startující Cosmic Gate, nebo zatím nejvýš stříbrná Verona minule třetí. Kam došplhá novinka týdne, ještě nám pořád jedna chybí. No a kam za zlaťáky live během tohoto víkendu, to se dozvíte úplně na konci. Takže pojďme na to, jsme u 10. místa, jsme v top 10 a hned na 10. místě startuje ta třetí novinka, která vám ještě furt chyběla do počtu. Když řeknu Total Eclipse of the Heart, Because the Night nebo Only You, určitě se spoustě z vás vybaví Jan Vane. A tohle to je jeho nový singlík, pořadí už čtvrtý a jmenuje se Víc než pocit. More than a feeling, Jan Vane, start na 10. místě. Hitparáda rádia Zlatá Praha. It's new.
Jan Vejn, víc než pocit Modern Feeling, jeho čtvrtý single odstartoval na 10. místě. To znamená, že jsme v top 10, v první desítce 411. zlaťáků a čeká nás další velký postup. Ramon Zenker se jmenuje člověk, který mimo jiné produkuje taky desky Fragmy, Paffendorfu, nebo je taky vlastně částí projektu Hardfloor, který patří mezi nejuznávanější, mezi odborníky z toho, co kdy udělal. A mimo jiné si taky, protože teď je moda cover verzí, vymyslel nový projektík, který se jmenuje Base Unique. Minule startovali na 16. místě, v tomhle týdnu už je to devítka. Pro jednu starou francouzskou píseň zhruba tak z konce 80. let, kterou kdysi v originále zpívala jistá Desiree Liz. Taková zvláštní dáma to byla. Taková hodně rypatá a měla nakrátko vlasy, vypadala trošku depešácky. No a tahle její písnička od Base Unique šla o 7 míst nahoru, takže rovnou do první desítky. Zatím 9. místo uvidíme příště. Base Unique a Voyage Voyage, číslo 9. Zlaťáky, to je chobotnatý program. Zlaťáky.